Záznam. Jo, a víš čas? Čas. Zupa. Tak díky. Tak ho nejdu. Tak. Nože, pěkný dobrý večer, vážení milí diváci, hlavně milí, nemilí, tu doufám, že ani nejsou. A vítáme vás na představení kučovného divadla Velký vůz, které vyslalo do světa, zejména letos na Vysočinu, občanské sdružení Velký vůz. To je sdružení, které dělá nejen tyto úžasné umělecky hodnotné akce, ale i spoustu jiných akcí, například zážitkové, outdoorové a jiné. A kdybyste chtěli se něčeho účastnit, tak určitě podrobnosti najdete na www.velkývůz.cz. Teďka přes zimu toho bohužel moc nebude, ale na jaře a v létě je toho spousta, kde se můžete vyřádit i vyjádřit. Tak, abych se vás představila, vám představila svoji roli v tomto představení. Mě jako na jevišti neuvidíte, ale já když se otočím, tak to poznáte. Viděli všichni v těch řadních řadách? Ano, výborně. Představení máme za sebou. Já bych vás poprosila, abyste se vyknuli své... Co? Můžeme jít domů. Ano, to posledné už jste viděli, ne. Ještě uvidíte mnohem hodnotnější záležitost, než je moje osoba, mé tričko s nápisem režisér. Uvidíte představení s názvem Tři úkoly pod zámkem. Úspěšně jsme s tím kočovali na Vysočině, jak už jsem říkala. Přišlo hodně diváků, tak jsem ráda, že vás je to taky hodně. A nesedí nám tady tři bázdavé osoby, které budou mít strach zatleskat. Pokud byste nám chtěli přispět na naše divadelnění, tak budeme moc rádi, když nám potom po představení nasypete do nastavených klobouků, čepic a dalších vhodných objektů. To poznáte, my vám řekneme. Tak určitě budeme rádi, když tam něco hodíte. A pokud byste se chtěli s námi zajít potom třeba pohovořit po představení, rozebrat nejenom toto umělecké dílo, ale jen tak si popovídat, tak máme zarezervovanou část restauračního zařízení, které se jmenuje Mrtvý pták. Ale dělejte mi jiné věci než Mrtvý pták, myslím, že tam točí alko i nealko a podobné věci. A je to tady kousek, takže kdo by chtěl potom, tak zůstaňte, my vám vysvětlíme cestu, můžeme se tam jít společně užít ještě něco času po představení. Tak a mě nezbývá nyní, než vám popřát umělecký, hluboký, trvalý a vůbec celkově zdařivý zážitek. Tak se dobře máte. Dneska vám povím pohádku o královně a o králi, co měli děti hromádku a do světa je poslali. Tož bylo jednou jedno království a v tom království pan král vychovával dvě dcery. A už toho byly jak hožvička celé usložené. A v sousedním království zas paní králová vychovávala dva syny. Sama divoká, jak potok z jara. Poddaným tu a i tam se to dobře řekne, že za kopcem by se žilo líp. A že copak to vládnutí je nějaké ořech k nerozlosknutí, chytráci jedni. To my, staré báby, víme, že kdo nic nedělá, nic nepokazí. Že všude je chleba o dvou kůrkách a že nikdo není černé ani bílé. Ale to už je začátek pohádky. Kde je trůn? Kdo ho kam zase dal? Neviděli jste ho někdo? Tak si ho pomůžu najít sám. Tady je. Jsem to ale chytrý a dobrý král. To ve vedlejším království, tam mají trůn. Na ten písknete, on se vám ozve a ještě navíc vám přiběhne naproti. Teda nevím, co je na tom pravdy, ale povídá se o tom. Nemusí dělat nic a mají všechno.
Já taky nedělám nic, teda co to povídám. Neustále přemýšlím, jak bych se měl lépe, a ono nic. A podaní ty přemýšlí také. Furt po mně něco chtějí, jako bych je slyšel. Králi, oni mají ve vedlejším království tekoucí vodu, můžou se mejt. Já jim říkám, tak se chovejte čistotně a nebude to potřeba. Je to chátra. Celé království se mi rozpadá pod nohama i pod rukama. Cítím se prázdně a osaměle, a ještě navíc ty moje dvě dcery. Zase jsem na chodbě viděla ducha. Ale prosím tě, víš, že to byly jenom záclony, netěsní nám okna. A po chodbách v noci chodí šestinohá sáň, slyšela jsem jich. Takhle, viď. Ale to je jenom hradní stráž, vždyť víš, že chodí po trojicích. Otče, na hradě je cítit mrtvola. Teď víš, že se často zouvám. A ještě ke všemu, zahradník, chtěl mě zabít. Cože? Nechám ho popravit. Ne, já se bojím krve. Máš pravdu, stálo by to moc peněz. Ten kad neví, co už co by si za tu popravu řekl. Co ti vlastně udělal? Podal mi růži. Tam měla takové trny. Určitě bych se píchla, dostala bych infekci a zemřela bych. No. Ty zase přeháníš, prosím tě, běž za chůvou, ta ti udělá kakao, popovídáte si a bude dobře. Jak si přeješ, otče? Tatínku? Tatínku, musíte mě potrestat. Proč? Protože jsem zlá. A ty nejsi zlá. Jsem a jsem. A vy to vůbec nevidíte? Co bych měl vidět? Ty jsi přece moje hodná holčička. No to právě, že vůbec nejsem. Pořád mě napadají zlé myšlenky a na všechny jsem zlá. A vy mě nechcete potrestat, i když si to tak zaslouží. A když mě nepotrestáte vy, tak se budu muset potrestat sama. Prosím tě, podívej se z okna, jaká je tam tma. No, vidím právě, že no, je tam tma. Tak běž ven, nadýcháš se čerstvýho vzduchu, přijdeš na jiný myšlenky. Ale já nemůžu ven. Proč? Protože mám domácí vězení. Kdo ti ho dal? Já. A takhle je to s nima pořád, ještě že jsou jenom dvě. Že bych už nezvládl. Jak jsi je vychoval, takové je máš. A co já bych je vychovával? Ty jsi chůval, ty je máš vychovávat, ne já. Já jsem král. Já bych vychovávala, ale ty jsi vždycky říkal, že musíš mít pravdu, když jsi král. No teď je to pravda, jsem král. No, nevíš, no. Co bych měl vidět? Já ti teda možná ještě jednou poradím. Jenom jednou? Jenom jednou. Podělí už ne. Ani málo. Ty holky musíš poslat do světa. No, aby se začaly konečně starat sami o sebe. No a aby přišly na jiný myšlenky, jak jsi říkal před chvilkou moudře. Ale to bude ještě osamělší, děkuju. Osamělejší, třeba se ti vrátí a třeba se nevrátí sami. Jak to myslíš sami? Po světě, na zkušenou, chodí spousta princů a třeba se jim ty naše holky zalíbí, padnou jim do oka, vrátí se sem naspátek a pomůžou ti konečně postavit na nohy to tvoje království. To je dobrý nápad. Mezi tím můžeme hrát spolu šachy. Mám tam velice významnou postavu. To jsem to dobře vymyslel. Jdu jim to oznámit. Tak holky, jdete do světa. Oblíkat, nestát, nekoukat, dělat. Takže, je to tam nebezpečné, královský otce. Právě proto, potřebuješ to jako sůl na mazání. A teď já mám ale to domácí vězení. To není vězení, tohle je hra. No tak dobře. Musíme postavit nové domy, silnice, chodníky, starobinec. Tady zbourat? Ano, přesně tak. Nové náměstí, to horní a potom i to dolní. Pište si, Izabel. Pak je potřeba vybudovat nový park, kostel, kapli. To zasvětí svatému kříži. To je velmi dobrý nápad. Je před námi mnoho významných, úžasných projektů. Rekonstrukce.
reorganizace, refundace, třeba ještě restaurace, také trošku retardace. Veličenstvo. Aha, pardon. No a nakonec potřebuji postavit svoji sochu v životní velikosti. Bitvě zdar! Synáčku, ty jsi mi vrátil! No to jsem šťastná, vyprávím, co jsi zažil, kde jsi byl? No, teď jsem ti byl, člověče, ve válce. No to bylo úžasný, jsi tam přede mě postavili, jo? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý! Tak jsem si říkal, tak to trošku proseknu, že jo? To jich tam prostě moc. No, tak jsem začal sekat. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý! No, ten už tam nebyl. No, to je jedno. Teď, když jsem jako jel zpátky, jo, tak před hranicema s naším královstvím zase tam byl medvěd. A on na mě udělal takový... To je strašné. Co si říkal, tak ne, tak jsem na něj udělal... Wah! A tak on vylez na stromu a už tam zůstal. To je hrozné, vždyť ty máš tady natržené ucho. A tady jsem viděla modřinu. A tady máš dvě modřiny. Já se o tebe tak se o tebe bojím. Prosím tě, nech to. Fakt už to nech. Ale teď jako zase v našem městě, jo, se přede mě na proseku, jo, se přede mě postavila sání a tak jsem si říkal, no tak to trošku proseku na ještě jednu hlavu, že jo. Tak jsem sek. Už dost. Ale nedosek, protože tady s tímhletím dřevěným pižlátkem asi prdu seknu. S dovolením. Tento meč byl v roce 1632 ukucen nejkvalitnější švédské oceli pro vašeho pradědečka, který s ním i hned poté vyhrál bitvu na Žižkově. Od těch dob se tento meč předává ve vaší rodině z generace na generaci. Žádný z vašich předků se zatím nestěžoval, tak nechápu, proč byste si měl stěžovat vy. Viděla jste to? Ano. On se vůbec, ale vůbec nebojí. To víte, chlapi. Kde máš kabátec? Kde máš košil? Ty nemáš boty, že jsi zase všechno rozdal. To jsem iba vyšel tu na Karlínské náměstě a byl tam jeden žobrák. Mal iba nohy obalené v handrách. Musel jsem mu to dát. Já chápu, že on byl potřebný, ale tohle to už je příliš. Vždyť ty by si rozdal úplně všechno. Vždyť ty už nemáš skoro nic na sebe. A nenašlo by se tam ještě přece jen něco? Je strašná zima. No to vidím. Tak dobrá, běž tam do modré komnaty, je tam v rohu truhla, otevři ji a tam je ale opravdu poslední oblečení. Oblečení. Ta jeho dobrota hraničí s hloupostí. A ten první, ten by se ten se vůbec nebojí. Já už si opravdu nevím rady, co mám dělat. Poraďte mi, prosím. No, o něčem bych věděla, královno. Vyšli do světa neskušenou. Potkají nové lidi, nová dobrodružství, získají zkušenosti, kontakty, něčemu užitečnému se přiučí a pokud si ze světa přivedou nevěstu, tím lépe. Mě by se stýskalo. Velčenstvo, jde tu o dobro vašeho království. Tak tedy dobrá, tak já tady je pošlu do světa. Musím se s nimi jít rozloučit. Chlapci, půjdete do světa. Hurá! Vemte si svačinu, vemte si teplé oblečení. Už jsem si něco našel v té truhle. No, ale už to zase rozdal. Ale. Brzy se mi vraťte. Po boku.
Jdou princové, jdou, jdou cestou, ne cestou a bloudí tmou. Na mě káplo. Na mě taky, za to mohou být propadený mraky. Ukryjem se brzy v opuštěné tvrzi. Ta tvrz není opuštěná. Bydlí v ní zlý černokněžník. Já bych jim to řekla, ale to by pak nebyla už žádná další zábava. Nebo myslíte, že bych jim to měla říct? Ne. Oni si nějak poradí. Vy se tady berete? Matka nás poslala, aby jsme našli nějaké zkušenosti vám. A mouška vás zahnala dovnitř, že jo? My jsme na to úplně stejně. Jenomže nás vyhnal tatínek. No to nikdo, ale já hadřík mému meči, než nesvědčí. Utrý si ho do mojho plášťu. Ho, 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 ho. Slyšíš jaké zvuky? Určitě páté to vylze. Dojde sem a všichni nás pobyde. Prosím, mě se pořád něčeho lepáš. Určitě to milý pán a nechá nás tu prespat. No, a kdyby byl zlý, tak ho možná probodnutí meč. Vítejte. Vidíte, jak je to milý pán. Jistě nás necháte přespat. To víte, že si vás tu nechal. Už dlouho jsem tu neměl nikoho, s kým bych se mohl pořádně pobavit. Ha, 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 ha. Nás tady zamknul. No, ne. On nás tu zamknul, aby se nám nic zlého nestalo. Ale jak se odsud dostaneme? Ráno přijde a pustí nás. No tak si zatím každý najdete nějaký suchý místečko na spaní, nebo mokrý a uložte se ke spánku. Dobré jitro, moji milí hosté. Doufám, že jste se dobře vyspali. Zdejší krysy jsou prý velice přítulné. Šváby s těma chlupatýma nožičkama šimra jezdící po tváři. No tak pršet přestalo a my snad abychom zašli. Děkujeme za pohostinnost. Nikam nepůjdete. V této tvrze se ještě nikdo živý nedostal. Ostatně, kosti vašich předchůdců si můžete prohlédnout tamhle. Bav! Bojíš se? Dost toho strašení! Chladná ocel mě jen lehne. A hrubé síle se směju do tváře. Tak vy chcete ven. Dobrá. Dám vám 3 úkoly. To je ale milý pán. Na 3 úlohy nám dá. Že splníte, jste volní. Budou to však úkoly nelehké. Úkoly, které ještě nikdo splnit nedokázal. Ale začneme trochu zlehka. Vaším prvním úkolem bude vyhubit všechny mouchy. A já se na vás budu dívat. Ale já, hodný princ, přece nemůžem hubit muchy. Pozrite, jaké jsou krásné. Koko mají oči. Jak hlozia. Ta moucha ani na mě chce mě sežrat. Prosím tě, ty toho naděláš. By neměl být takový problém, ne? No, to teda vidím. Jeden lepší než druhý, takhle to asi nikdy nevybijem, ne? No, to asi nevybijem. Ak se chceme od těla to dostat, a já bych to mal nějakou muchu zabít. Vy nevidíte, musíte nám pomoct, je jich tu hrozně moc.
Vy nám nepomůžete. No, no vidíte, paní vzadu. Přistává. Holky jsou pryč? Jak to? Byli jsme je. Tak rychle? No, však počkejte. Další dva úkoly vás ještě čekají. A jasu dcerka z lidečka, a jasu dcerka z lidečka, a já si hledám synečka, a já si hledám. Tuž pozdrav pámbu. No toto trvalo, vy jste zdejší osoba? Ne, mě sem importovali z Moravy. To neznám, Morava. Neviděla jste tudy projít dvě princezny? Princezen, těch tu prošlo. Víte, malé. Víte, malé, ale já je poslal do světa na zkušenou, zastiskl se mi, tak jsem se je vydal hledat. Jsou tady nebo nejsou? No, víť říkám. Těch tu šlo, malé, velké, dlouhé, široké. A prosím tě, teda vás, praktikám. Moje dvě dcery, nejkrásnější, nejmilejší, mému srdci nejbližší. Jedna, ta je rozpálená jako pilyňáky, doruda. A druhá, ta se bojí vlastního stínu. Tak viděla jsi je? Možná viděla a možná neviděla. Tak viděla nebo neviděla? A co mi za to dáš, když si vzpomenu? Já nevím, jestli si vzpomeneš, ale co já bych ti mohl dát? Království se mi rozpadlo pod rukama, pod nohama taky. Zde se mi zbyl poslední strom. Hele, pojmenuj po tobě tenhle poslední strom. Co pak jsou nějaké dřevo? Měl bych stromy dva, nebyly by tam sami. Tož králu, podívej. Nohy mám jak olšové špalíky. Tak, jestli chceš hradu, zaneseš mě přes les k mému domu. No, jestli to není daleko, tak pojď. Naskoč si. Bože, ty jsi snad jedla šulánky s mákem. No, šulánky s mákem jsem měla, ty já mám nejradši. Však mi dejcháš za krk. Je, ale jsou posilující, ale moc dlouho nevydrží. A teď už to máš jenom kousek. Kudy? Tam, no tam, těch šest modřínů a tam ty smrky vzadu a už tam bude. Myslíš za tou schromlou srnkou doprava? No můžeš, no. A i za schromlou srnkou. No já myslím, že jsem schroml spíš já. Slez dolů, takhle už to dál nejde. Ty jsi mi dala. No ty jsi mi taky dal. Tak povídej, kde jsou? Šli do tvrze. Tam, jak bydlí ten zlý černokněžník a on je tam zamknul. A jak je vysvobodím? Za půl cesty jen půl rady. Babičko, tři čtvrtě, co? Ne. Jsme si tak pěkně popu... Ne. Jen půl rady a řeknu ti to jenom jednou, tak si to zapamatuj. Nezabijete ho hravě. Nezabijete ho hravě. Jen vyrval si ho z těla. Jen vyrval si ho z těla. Je červený a pulzující. Je červený a pulzující. Teď to vůbec nedává smysl. Tak ti pěkně děkuju. A je toho půlka. Nastal čas pro druhý úkol. Ve zdech této tvrze žilo mnoho významných lidí. Vrahové, žháři, lapkové, lupiči. Mnoho z nich tu zahynulo. Ostatně jeden z nich, prý bývalý pán této tvrze, tu dodnes straší. Kdo ho spatří? Ten strne hrůzo.
vaším úkolem bude sprovodit ho z tohoto světa. Ale ne všichni, vy jste měli moc jednoduché. Tentokrát bude úkol pro jednoho z vás. Hlasí se někdo dobrovolně? No tak jestli tady jde o to sprovodit někoho ze světa, tak to zvládnu já, hrabě. Ty? Já už jsem v životě udělala tolik zlej skutků, že jeden navíc. To už nehraje roli. Zlých skutků říkáš. Dobře. Tak víš co? Ať to nemáš tak jednoduché. Přidáme k tobě jako protiváhu někoho dobrého, kdo by i vrahovi nastavil druhou tvář. Pojď! Já, hodný princ přece... Mlč! Garda na trach! Útlas Bečchut! Dochylien! Nebojte se. Nebojte se. Mrtvý živý neublíží, ale může je vystrašit až k smrti. A když to mě byl tak hodný, useknul bys tomu hlavu mečom. Já můj klidně useknu. Jen si sekněte, mečem se ducha nezbaví. A jak se ho teda zbavíme? A když jsme věděli, co se mu přihodilo, možno by jsme na něco přišli. Poslyšte příběh Hyeny, jež v mé duši vyje. Příčinou byl jsem já, oné strašné tragédie. Manželku já krásnou měl, každý mi jí záviděl. To pohled na něm mlzným okem, to já byl lítým sokem. Pak povolal mě k boji pán, do bitvy já byl jsem hnán. V temné budu žárlivosti spoutal se mi v pásnosti. Vrátil jsem se z nenadání a hned spěchám za svou paní. A za dveřmi slyším hlas, a bože, miluji jen vás. Do dveří jsem silou vtrhnul, na paní se s dýkou vrhnul. Proklela mě v okamžení, dlela sama při modlení. Mrtva u mých nohou leží, já smrda lesem pod věží. Kdo poskytne mi odpuštění, když v temném hradu nikdo není. Ani já nejsem tak dobrý. Tomu to tleskáte? Jste horší než já. Ani já nejsem tak dobrý, aby som mu dokázal odpustit. Já bych mu asi odpustit mohla. Ty bys si to dokázala? Já vím, jaký to je, když člověka trápí pocit viny. Celý dny na nic jiného nemyslí, trápí ho to, nemá klid. Duchu, já ti odpouštím. Děkuju. Ty jsi mu dokázala odpustit? Ako si to dokázala? Pro mě to byla hračka, já jsem ještě horší než on. A že jsi tak strašného spravila? Když jsem byla malá, strašně jsem trápila svoje rodiče. Maminka mi říkala, jak se má hodná princezna chovat, ale já ne, já si vždycky všechno dělala po svým. Ale tak to ještě není nic tak zlého. Lhala jsem. A tak každý někdy zaklame. Z kuchyně jsem si tajně brala jídlo. A to jsem robila i já. Všechny nepravosti jsem vždycky svedla na sestry. A když mě chtěli potrestat, dokázala jsem se schovat tak, že než mě našli, zapomněli, co jsem udělala. Ale tak to robí všechny děti. Všechny? Všetky. A já myslela, že mě kvůli tomu už nikdo nebude mít nikdy rád. Já tě mám rád. Už od prvej chvíle, jako jsem tě viděl, tu nekdo. Kde je duch? Kam jste ho schovali? Vysvobodili jsme ho. Vysvobodili? S tím jsem nepočítal. Ještě tím ho nezvládnete. Cibulenka, makulenka, když jsem byla malička. Vstaňte, babičko, nemusíte klečet, i když jsem královna. Pozdrav pambu. Dobrý den. Babičko, prosím, neviděla jste tady náhodou mé dva syny? Já jsem je poslala do světa.
tak na zaškolení, na vyučenou a zas jste zkousil mě po ní. Moc se mi po nich stejská, hledám je. Neviděla jste je, prosím? Princu tady šlo. Malí, velcí, tlustí, plešatí. Ale babičko, ti moji dva, ti jsou ti nejkrásnější. Jeden ten se vůbec ničeho nebojí. A druhý ten je tak hodný. No, nemáte nějakou radu? Neviděla jste je, prosím? Možná viděla a možná neviděla. No tak viděla nebo neviděla? A co mi dáš, paní královno, když si vzpomenu? Já ti zarezervuji místo v mém novém starobinci. Ale bych si radši navařila mochomůrky. Ale paní královno, ty máš moc pěkné šaty. To by mi seklo. Ale babičko, to nemyslíte vážně? Přece tady nebudu běhat pod babičku. Já vám dám svůj plášť. Ten vám bude slušet a ohřejete se v něm. Tak a povídejte, prosím. Tak princové šli do tvrze, tam jak bydlí ten zlý černokněžník. A ten je tam zamknul. No ale... Jak je tam odtud mám dostat ven? Jak je mám vysvobodit? Babičko, řekněte mi. Tož za půl šatu jen půl rady. Ale babičko, prosím vás, tak mi řekněte aspoň tu půlku. Nemá život v srdci ani v hlavě. Nestratil ho zcela. Dobře skrytý pod čepicí. Babičko, to nedává smysl. No já to zkusím. Dobře skrytý. Pod čepicí. U předchozích dvou úkolů jste měli štěstí. Teď vám štěstí přemůže. Pro třetí úkol potřebuji někoho odvážit. Zales. Dobrovolníka si vyberu já. Budeš to ty, princeza. Pojď. Bojíš se? Ještě nemáš čeho. Bojíš se výšek, princezničko? Bojím. A hloubek? Bojím. Budeš propast! Tým úkolem bude překonat tuto propast. A jak to mám asi udělat? Nejsem pták, létat nedokážu. To je tvůj problém. No dobrá, bys byla hned mrtvá. Ať to je trochu zajímavější. A ti to ustaň. Ale pokud neuspěješ, tak tu všichni zahynete. Když si ten sesničko někdy šla po provaze? Ne. Budiš pro vás! A jdi! To nikdy nedokážu. Co zvládneš? Já ti věřím, jenom to zkus. No, už tam skoro seš. Já se na to nemůžu dívat. Tak se na to nedívej. Jak se na to nemám dívat? Tak si třeba sundej brýle. Je to lepší? Ne, to nic nevidím. No tak to jsi chtěla, ne? Tak víš co, já tě budu navigovat. Tak, na lano. Levou nohou dopředu, dopředu šlápnu. Výborně. Další nohou dopředu, došlápnu. Výborně, tak. Další, došlápnu. No, teď už to zvládneš, to už to bude být. Tak další. Ten pro vás se hýbe. No to pro vás i dělaj, počkej. To si nevšímej. Tak si toho nemám všímat, když na něm stojím. Dýchej. Představ si něco pěknýho, co tě uklidní. Tak, dýchej. Tak a teď zase pravou nohou. Předu. Tak, výborně. No ty jsi to dokázala, propast zmizela. Jsem měl o tebe strašný strach. Já jsem se díky tobě.
Úkol splním, jdeme to říct ostatní. Mou tvrz stejně nikdo neopustí. Jak se jenom dostanu dovnitř? Co tu děláte? Co je vám do toho, ženská? No dovolte. Nevidíte, že jsem královna? To by mohla říct každá s něčím pozlaceným na hlavě. Takové impertinence, nebudu si jich vůbec všímat. Mám tam zavřené své dva úžasné syny. No tato mám zavřený svý ještě dvě úžasnější dcery. No ale jak je vysvobodíme? Nevím jakým způsobem. Cestou jsem dostal jednu radu, ale stálo mě to záda. Neříkejte, nedala vám tu radu babička? Myslíte tu krojovanou? Ano, ano. Představte si, že po mně chtěla celé šaty. Dala jsem jí jenom plášť, ale dostala jsem rady jenom půl. Je ta moje rada taky nedává žádný smysl. Poslechněte, nezabijete ho hravě, jen vyrval si ho z těla, je červený a pulzující. To je divné, ale když si vzpomenu, co mě ta bábinka říkala, zkusíme to dát nějak dohromady. Zkuste prosím ještě znovu. Nezabijete ho hravě. Nemá ho v srdci ani v hlavě. Jen vyrval si ho z těla. Nestratil ho zcela. Je červený a pulzující. Dobře skrytý, pod čepicí, teď mi to dává smysl. Výborně. Tak, ale jak jim to dáme vědět? Vyšleme kouřové signály. Výborně. Nemám. Děti, máte někdo z vás svědky? Honem jsem na sním na pódium. Nemají si. Kdo to hodil? Pocem, chlapče, světky, do pohádky nepatří, vrátím tě na konci. Kralu musíme nějak jinak. Král, já mám velmi dobrý nápad. Mám ve své taštičce kapesník čistý a vy máte královské jablko. Napíšeme na ten kapesník našim dětem vzkaz, jak jsem běžela přes ten park, ale nebudeme. Paříčko za královskou korunu, našla jsem Telex Aquifolium, velmi dobře barvící. Mě mi nevlezte na záda. Matka královská, králi, tady to podepište, pravo dole, prosím, čítá. Já, král. No, dobrá, tady. Tak. A teď to tak zavážeme na královské jablko. A vy jste muž, hoďte to tam, prosím. Ustupte tedy za má záda, hodím to tam mužnou silou. To bude vzkaz od našich rodičov. Poznávám kapecník svojej královskej matky. Ty už som rozdal. Čo nám tak píši? Zabijte černokněžníka. Schoďte mu čepici. Má pod ní. Obraťte to. Schovaný život. Aha. Musíte ho ničím propíchnout. Královská matka a já. Mám pro vás další úkol. Už jsme splnili tři. Nesplnili. U prvního úkolu jste podváděli. Pomáhali vám diváci. To je správně. Váš další úkol bude... Předá se. Je mrtvý! Je mrtvý! Zabili jsme ho! Děti! Tatínku! Krásný synáčku, můj statečku! A můj úžasný hodný syn! Děti, to nejsi moje děti. Zabili jsme černokněžníka. A nejen to! Já už nejsem zlá. Já už se nebojím. Já už se bojím. To je radosti. Chůva měla pravdu. A v čem? Že když pošlu děti do světa, všecko dobře dopadne. Tož dobře to dopadlo. Byla veliká svatba. Mě na ňu taky pozvali. Paní královna se praskla přes kapsu, prý socha být nemusí. A tak padaly pečení holuby do huby a prasata vyhnali ze žita a napíchli je na rožně. Jen ty šulánky s makem nebyly.
Už ani nevím, kdo si koho bral. A jestli chcete vědět, co bylo dál, tak velká kupa děťátek. Ale to už je nový začátek. Thank you.
Jednoho.